Hey, we are Wire Brothers and today we decided to make happy one homeless guy. But not the random one. We are looking for somebody who really deserves that. I've got a wallet and I will drop it in front of them. Will they steal it or give it back? Let's test their honesty. Ježíšmarja, to je peněženka moje. No. Ježíš, děkuju moc. Já bych vás chtěl poprosit, jestli nemáte nějaký drobák, já nemám vůbec na jídlo. Jo, samozřejmě. Jo. Já musím říct, pane, tohle byl jen takový test na vás. My jsme vám chtěli takový dárek dát. Tady pán to natáčí. Kolega, my jsme jenom zkusili, jestli jste poctiví a my jsme vám chtěli dát takový dárek. Děkuju. On přijde a vysvětlí vám to. Dobrý den. Dobrý den, jste moc hodný. Vytočíme takový sociální experiment. My jsme testovali, už testujeme 5 dní, takže my jsme se vám chtěli odvděčit za to vlastně, že toho máte málo a že jste nám takhle pomohli. Jste opravdu první poctivý, který nám vrátil peněženku, která vám spadla před obličej a chtěli bychom vám dát 20 000 korun. Ježišmarja. 20 000 korun. Jo, tak doufáme, že vám to pomůže. No určitě. Pomůže vám to? No 100%. Jo? Jo, tak se podívejte. Máme tady opravdu 20 000. Protože jsme chtěli někomu dělat radost a doufáme, že vám to dělá radost. Ohromnou. Máte radost? No velikánskou, strašně velikou. To se mi v životě nestalo, tohle, to já bych brečel úplně. Brečte, to opravdu vám chtěl, takže tady máte 20 000. Schovejte si to, ať vám to nikdo nevezme. Moc vám opravdu vám děkujeme. Já taky strašně moc. Opravdu vám děkujeme, že jste tak hodný a poctivý. Strašně moc vám děkuji. A doufáme, že se vám to bude hodit. No určitě jo, 100%. Hey guys, watch the extra footage of the social experiment on our second channel, Wire Brothers Vlogs, by clicking here or on the link in the description below. And don't forget to subscribe as well, because we put there a new video every day. Every day.